Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 58. Je nadepsána užití matematických vědomostí a my si otevřeme úvodní šedý rámeček s nějakou vzorovou slovní úlohou. Tak si přečteme. Lenka měla stuhu o délce 120 cm. Nejprve je rozstřihla na polovinu. Poté obě poloviny roztřihla na třetiny a všechny třetiny na čtvrtiny. Kolik centimetrů měřila každá část stuhy? Tak se podíváme na jeden z možných způsobů řešení. Tak tady máme znázorněnu tu stuhu. Stuhu rozdělíme na poloviny, to znamená na dvě části. 120 děleno dvěmi rovná se 60, čili poloviční část měří 60 cm. Každá část bude měřit 60 cm. Tak a teďka tady máme, to jsme vyřešili tohle, že na třetiny. Každou polovinu rozstřihneme na třetiny třetiny, tři stejné části, 60 děleno třemi rovná se 20. Takže tuhle tu polovinu rozdělujeme na tři stejné části a dostáváme tuhle část. Každá taková část, každá část bude měřit 20 cm. No ale ještě stříháme dál všechny třetiny na čtvrtiny. Takže tuhle tu třetinu a všechny ostatní rozdělíme, každou třetinu rozstřihneme na čtvrtiny, čili na čtyři stejné části. 20 děleno čtyřmi rovná se 5. Každá část bude měřit 5 cm. Tak už jsme u téhle nejmenší části a tam měří 5 cm. Příklad můžeme vypočítat takto. Takže Máme 120 cm stuhu, dělíme na poloviny, potom dál na třetiny a potom ještě na čtvrtiny, takže postupně děleno 2 60 a dál 60 děleno 3 rovná se 20 a to ještě vydělíme 4 rovná se 5. Takže postupným dělením. Tak docela zajímavá slovní úloha, zapamatujte si ji jako příklad pro počítání dalších úloh, které nás čekají v následujících videích.